Twinkle je hra na hrací automaty. Myslím si, že to bude nějaká letadlovka s kytkama. Tak uvidíme, má to nějaký obrovský okno otevřený. Cože? To nevypadá, to vypadá nějaký promakanější sakra. Zajímavý, asi teda posunu kameru, jestli ji tady najdu, protože mi to překrylo celý obraz. Takhle kousek blíž. Ale je to nějaký Pac-Man. Tak to jsem vůbec nečekal teda. Tohle jsem posunul. Jasně něco jiného. Tohle chci posunout taky blíž. Chtěl se odemknout, aby to mohlo jít. A ono to stejně jde. Ne, já to prostě neposunu. Ten obraz nejde posunout. Prostě nejde a nepůjde nikdy. No, já jsem ho zamknul místo, abych ho odemknul. No, jenže... Ne? No, tak to asi neuvidíme, protože... No, konečně. On je nějaký hodně velký, to zase budu se vracet kameru zpátky. Takhle. Tak, takže kamera zase zpátky. No, tak to jsou machinace. No, konečně. Tak konečně můžu začít. Tohle vypadá jak promakaně. Vůbec nic mi to neříká teda. Takže, což je jaký laser. Start. Stage 1. To je Pac-Man s brejlema. On se pohybuje po kostičkách. A může zastavovat, to je novinka. Tam je nějaká bomba, ale ona je zavřená v tom. Ve zdi, au. Sakra, to je trošku nezvyk, že on se může zastavovat. Já jsem zvyklý, že on furt jezdí, dokud nenabourá do zdi. Trošku komplikuje, což to zežeru. To můžu veselé žrát. Se trošku rozežral, až moc asi, bych řekl. Tak. Stage clear. Kde jsem? Já se nevidím, tamhle. Už, já jsem se bral helmu. Takže to můžu jednou hryznout, jo. Tak jsou nějaký časy, brýle. Jo, já jsem ty brýle sebral předtím, jo. Ale on je počítač, ten duch. To je nějaký šílený úplně. Nestíhám to sledovat. To jsou nějaký zazděný ty třešně. Já mám teda helmu. Laser, mám laser. Můžu zastřelit. To je masakr. Oni se už nerodějí. Rodějí, no. Oni tady nemají rodírnu. Ten domov tady nemají, jako mají v tom základním Pac-Manovi. Já se zase nevidím. Tamhle nahoře. To není moc dobrý, že se objevuju furt... Už. Každý někde jinde. To je jedna věc, ale... Hlavně je, že se nevidím ještě ke všemu. To je splašená verze tohleto. Aha, tak to jdu do dalšího rovnou. Ale hromada bonusů a vypadá to pěkně. Já se zase ptám, že jsem. A co? Co s tím? Aha, nějakýma zdmadech procházet. Solární helma. No teďka už nemůžu procházet ničím. Jo, ale můžu... Au. Jak to byl bonus nějaký? Ježišmarja, já to vůbec nepobírám. Kde jsem? Tady. Jo, tamhle mi... Jo, takže když mám, už to nemám. Jak to, že teďka nemám laser? To je nějaký jump. Můžu skákat. Můžu přeskočit zeď určitě. Já to zkusím tady. Hop. Ne, nemůžu. To bych chtěl moc. Můžu přeskočit nepřítel maximálně. Jsem myslel, že budu moc skákat i za zeď. Ale to ne, ale počkat. Hop. Hihi. Hop. A teďka mám laser. Čas mě zabil. Ježíš, zase čas, já to je největší nepřítel můj ve hrách. Čas. Máte si hezký, jak to, že jsem tudy prolez, já chci zpátky. To je dobrý teda, au.
Jadu pryč, jadu pryč, jadu pryč. Tak. Wow. Co to je za level? Konec. Tak to je masakr teda. Hezky propracovaná hra, ale masakr. Navíc mi přišlo, že já si seberu vždycky brýle. Jednou jsem si je vzal a měl jsem laser. Nebo helmu jsem sebral. A pak jsem ji sebral a už jsem to neměl. Možná to byla nějaká jiná helma. Kde jsem? Tamhle. Já se tam tak jako zjevím těma hvězdičkama, jasný. Tady vidím, že jsou tady brýle a TNT v prostředku. Já tam můžu projet. Ale nevím kudy. Jak se pozná, kudy tam můžu projet? Tady je šipka. Jo, to jsou prostě tajné chodby. Jsem úplně vůbec nechtěl vzít. A pořád mám problém, že já žeru to, co nechci, protože musím furt držet tím směrem, kam chci jet. No, zatím to vypadá pěkně teda. Já to chtěl dožrát. Ale já jsem vlastně sežral poslední kuličku, já se nevidím, dobrý. Helma, to nemám střílení. Co tahle druhá helma? Laser. Takže bych musel sebrat dvě, abych měl laser. Tam je nějaký čas. Už mi došel laser. Seberu si časy. Zbytečně jsem sežral. Vlastně nebylo dobrý. No jasně, já když seberu dvě. No počkat, to můžu teďka tady rozstřílet. Nemůžu. Tady to rozstřílet. Jo, tohle můžu rozstřílet tím laserem, jasný. To, co je tam zazděný. Tady se vyskytnu nahoře. Všechno sežeru. Tady sežeru bombu, ono se to tady vybombí. To je masakr. A tady jdu do dalšího levelu. Vymalováno, se tady budu otravovat. Tak kde se zhmotním, dáme vpravo nahoře. Jo, to je tady to prolejzání, prolejzání, prolejzání. Tady to musím rozstřelit a jdu. Jo, to je ten bonus, no, ale to je sice hezký bonus. Ale teď už se nikam nedostanu. No, to jsem si moc neužil. Nevadí, zhmotněte mě. Brýle, nevím k čemu jsou, ale mám laser. A blbě, že já nemůžu střílet třeba tady. Jako když jdu podél zdi, tak se nemůžu otočit do té zdi a do té zdi střílet. To nejde. Skákáníčko, ale laser mám taky. Můžu střílet jenom do zdi, když tam náhodou mířím. A je nějaký ďáblíci. Slepá chodba, jsem úplně tam neměl líst, ale nevím, stilo se mi to. Mám laser! Ještě jsem ani nezjistil, jestli... Jo, když střílím, tak mi to ubejvá rychlejš ten laser. Teď jsou takový hezký bonusy všude, to by se tak žralo a já tady žeru jenom tečky. Jsem v šestým. Já, jak jsem se sem dostal, tam nechtěl vůbec, já nechci k ním, já chci pryč, dobrý. Ne, chci to se pryč, ne, sem nechci. A, rychlost, helma, tak se mi to líbí. A druhá helma laser, tady si zastřílíme trošku. Ježíši Maria, já jsem sem nechtěl. Mě to chodí kam nechci. A teď tam chci, teď to tady vyž... Time over, když jsem se chystal to tady vyžrat všechno. Tak, dobrý. Jsem sedmým, ne? No. Žereme, žereme. Ale mohlo by to chvíli čekat, jakože se zhmotním a pak to chvíli počká. Bych se mohl tady jako rozkoukat trošku. Sakra. Takhle, jasně, tady se dá chodit jenom těma určitýma směrama. Teď to tady trošku požeru všechno. Ale nevím, jak to požeru. Já! Čas mě zabral.
Tak. Dobrý. Já jsem dole. No, trošku je tady musím vylikvidovat, než se tady objeví znova. Nevím, ty ďáblíci, jak poznám, že už je nemám zabíjet. Asi teď. Oni jsou furt takový žlutý, jak já se tam dostanu tudy, aha. A ty jako... Au. Divně průchozí zdi, to je divný. No, au. A je po mně. Ale nevadí, já se budu připojovat. Uvidíme, kam se dostanu, jestli to má nějaký konec. No, zatím vypadá, že každý level je jiný, no, a je po mně. Takže by to nějaký konec mít mohlo. No, konečně. Jo, takže když si vemu brejle, tak vidím, kudy se dá procházet. Jasný. To je moje smrt, a když to vidím, tak mi to nepomůže. No a teďka, počkat, já brejle ale furt mám. A už to nevidím. Jak to? To jsou asi nějaký falešný brejle, au. Tam potřebuji nějak se dostat, no konečně. Au, to se nedá tomuhle vyhnout. Rychle to musím dožrát, teď jsem v dalším, no. Tak tohle byl těžký level docela. Takový slepý chodby. No. Tak nevím, jak to s tím je. Jak to, že tam zůstala ta kostička, když jsem ji přejel? Brejle. A teďka mám i helmu, takže zase prd vidím. Laser ještě mám. Tak. Tamhle v prostředku něco je. Hambáče, o, za 5 litrů. No, hezky si žráno. Tohle chci taky, abych mohl střílet lasery. Trošku to tady vyčistit, jich tady moc. Aha. To je jenom teleport. To mě úplně nebere. Sakra, sebrali mi helmu. No, time over, ještě než jsem se stihl zabít. Tak mě to stajmilo. Au. No a ty tady mám, jo, aha, tím teleportem asi teda, jo. Takže teleportem a potom tady, no a co tady teďka mám dělat, jako? Já chudák. Připojím se. Mi přijdou tady ty levely už dost šílený, protože já se tady objevím, když nic nemám. A tam chodí 4 nepřátelé. Co já jako tam mám vymýšlet? A není tady vůbec žádný místo na nějaký manévrování, je strašně moc nepřátel. Ale oni v tom budou mít nějakou logiku, určitě možná nechodí přes ty bonusy, jak tak tady koukám. Když tady nechám to vajíčko, tak já je asi neosvobodím a nebude jich tam tolik. Já jsem předtím všechno žral, oni si tam chodili, jak se mi zachtělo, no jo, to bude ono. Speed up. Jsem se trošku zrychlil, oni nechodí ani přes ten teleport. Tu, co to je? Když já nechci zjistím, kam chci a kam nechci, tak... Už jsem úplně někde jinde. No, už to nemám. Laser nemám. Tam jsou nějaký životy asi, ne? Zamčený tady. Time over, ježišmarja. Já tady ani nevím, kde jsem, ale ještě mě zabíjí time over. Já jsem ve 13, no, jsem tady zase zazděnej, takže musím hledat východ. To je žádný východ. Jo, tady. No, jsou tady zazděný a nemůžou taky nikam. To je komplikovanější, než to vypadá. Dobrý, no. A teď půjdu za nima, oni jsou tak blbí, že se neotočí. Asi nejsou, sakra. No. Oni ještě než mě stihnou zabít, tak mě zabije čas. Spatřuji se nějak dovnitř, že se... Ten, asi tudy, no.
To je jediné místo, kudy jsem to ještě neskusil. Jestli sežeru. No, tohle bych potřeboval. Vždycky ty brejle. Abych viděl, kudy se dá chodit. A zdá se mi, to se to nějak zpomalilo. Zdá se mi, že oni se mě nebojí. Když já mám sílu je žrát. Level 15. Mně přijde, že tam bude asi 100 levelů. Tady je dokončení levelů. Au. Dokončení asi mě brzo. Ale já se k němu nemůžu dostat, to bych musel sebrat asi nějakou bombu nebo něco. Utíkám, no stejně mi dojde čas, jo. A brýle, tak, abych viděl, kudy se dá procházet. K... Jak to, že... Tam bylo, že se dá procházet přece k tomu portu do dalšího levelu, ne? A to nešlo. Byly tam takový divný kostičky, jo. Tak nevím, co to znamenalo. No, tady do toho mám vlíst, jo. Tady hemží vším. Ale čas. 10 sekund to přidává. Solární helma. O, tak tohle je pěkný žrádlo. Ale nesmím to tady... Když se tady rozežeru, tak to bude nebezpečný. Ale to bude nebezpečný asi stejně. Tyhle zřejmě nemění směr, takže já můžu hezky za nima takhle žrát. Tohle bych se tím mohl požrát. Hodně vodů. Tady něco rychlého. Pořádně to tady vyžeru. Teď jsem jel úplně mimo, sakra. To byl skoro jako bonusový level, ale zbyly mi 2 sekundy, kdybych to tak chtěl ještě vyžírat. Aby mi to nevyšlo teda. Mám laser. No, už mi to nevystřelilo. Ne, no, se objevil někde úplně mimo, ještě zpátky dolů. Au, tak úplně dolů jsem nechtěl. To je divný, jo, že jsou tady ty průjezdní zdi. A projedu krzdeť, aniž bych chtěl. Tak to je ale rychlej konec tady u té hry. No, teď zase musím zkoušet zdi, abych se dostal nějaká, proč to šlo tam, když jsem chtěl jít dolů jenom. No, tohle potřebuji, jak to, že tady to potřebuji se nějak prostřelit, no. Ten je problém, že já dám třeba dolů. Jo, já jsem tady, dám dolů a ono to jde do strany. Místo, aby to nešlo nikam. Ježišmarja, procházím z dma, vůbec nechápu nic a se na mě spolčili. Zase projdu zdí, samozřejmě to už čekám přímo. Solární helma, teď se to zpomalilo, to jenom, že mám solární helmu, tak se to najednou zpomalí. Zabiju tě, tak. To je asi na schvál zpomalený, to není, že by to nestíhalo. O, to žrá všechno. Au. Tohle už prožeru. Ale tamhle na ty vajíčka bych se chtěl dostat, no to se asi nedostanu, to bych musel prostřelit zeď. A zbyla tam poslední věc, no to jsem taky nemusel už umírat. 19. Tam jsem nechtěl, já jsem chtěl obět ten vnitřek, kde jsem? A nejsem. Já jsem chtěl tohleto dožrat, tak to byl můj cíl. Tady to můžu prostřelit, tak. Tady ten prostředek můžu rozstřelit a já se neotočím. Když dám teď doleva, tak ono to jde dolů, místo aby se to otočilo do té zdi, kterou chci rozstřelit. Tohle část, tak bych si mohl sebrat, mám 9 sekund. Jenže jak já se tady dostanu, když... Jo, dobrý. No tohle je znak procházející se zdí.
procházitelný zdi. A poslední sekunda. 0 sekund jsem měl. Ještě jsem to stih. 20. level. No. Au. Skákání, to je sice hezký. Takže teďka mě tady zablokujou. Helma, potřeboval bych tam nějaký... Jo. Měl jsem tam nějaký ukazatel T, nevím, co to bylo. A než jsem to stihl vyzkoušet, tak už to zmizlo. To není teď těch nepřátel opravdu trošku až příliš. Teďka je tam S. To je asi ta rychlost. Já je nežeru. No, já se ani nevidím. Třeba bych nějaký žrádlo tady to. Tak, ale to jsem měl mít, když jsem byl rychlej. Ale není kašla, to tady rychle požeru. No, zase mi to nezahlo. To kolik těch nepřátel tam pro boha je. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět nepřátel. Není normální. Mám takovým malinkým plácku. Rychle sežrat, zrychlit se. Tak, já jsem sežral úplně všechny. Už, tak teď jsem turbo rychlej. Já to ani neuřídím. Jsem nějaký neviditelný, takže se nemusím bát. No, jsem jenom super rychlej, to ještě jde. Tam jsou časy. Takže nevím, já jsem chtěl sem tak. No, kdybych se tam trefil, tak pak se trefím do toho druhého a hned bych tam měl vyhraný. No, já si vždycky myslím, že tahle ikonka je rychlost a ono prdlajs. Je to skákání. Ne, jsem zase dával nahoru a ono to lezlo k němu furt. No, ne. No teď mi to všechno zmizlo a nic nevidím. To bude stokrát horší. No, jeden tady chodí obráceně. Jak se teď tohle to má udělat? Když tady nejsou ty bonusy. A jedna ta potvora chodí obráceně. V protisměru, takže... Au. Takže to podle mě prostě už nejde. Prostě tam se musí umřít. A je to hrozně spašený a kdyby to chodilo tam, kam původně já chci jít, tak by to bylo mnohem lehčí, že? Já zahnu vždycky trošku pomalejš. A co? No, tak já zkouším všechny zdi a desetkrát to nejde a pak najednou to jde. Tohle je blbej level. Ten se mi nelíbí. Ty na takovým malým místečku já mám manévrovat. No, on si ještě zahne takhle úplně blbě, místo aby šel po mně. Poslední. To nikdo není ani. 25. level. Nějaký... Matrioštině. No, co to je? Nebo to budou kulatý ptáci. Taky občas takhle vypadá, no tam jsem vůbec nechtěl, jsem chtěl sem a sem a sem. Tě to trest sežeru. Atomovej výbuch. No, tam jsou samý bonusy, abych se dostal do dalšího levelu. To je nějaký nesmysl. Když je tam to, tolik, tam se asi dostat nedá zase. Mě trochu rozčilujou takovýhle věci, kam se nedá dostat. Ale zase je tam teleport, takže možná nějak tamhle vpravo dole by se tam dostat dalo. No. Je,
těch nepřátel tady je moc, pro boha, se vůbec nic nedá dělat, já jenom zdrhám, místo abych tady něco plánoval, tak zdrhám, no. Tak jsem to tady rozbil aspoň. No. Jsem chtěl požrát a místo toho jsem vlez do teleportu. Jsem dával doprava, ono to prostě později jede nahoru, nevím proč. Někdy jenom, ale... Nebo většinou teda. Chtěl jsem už to otočit, ale... Sám jsem viděl, že už to nestíhám. Já se zase nevidím, jsem se zrychlil a okamžitě mě obklíčej. Absolutně nemám šanci nic udělat. A můžu maximálně počkat na smrt. No, konečně pořádná rychlost. Taková rychlost, že jsem se sám obehrál. Já se tam netrefím ani, konečně. To je skákání, to už vím. Akorát, že jsem použil druhý tlačítko. Nevím, proč mačkám druhý, stačí první. Máme si čas, sežeruje. A těch je tady trošku míň. Kdyby šli třeba aspoň vyžrat, aby se tady už neobjevili. To by byla taky zajímavá mechanika. Kort v takhle splašený verzi. Ale když se tam objevují furt znova, tak to je peklo. Risknul jsem to, že to proběhnu, ale to vůbec ani neprojdu, tady zástupy. No, tady ještě polovina levelu zastavěná. Prošel zdí, aniž bych chtěl, no. No, to jsem taky nechtěl. Se rozhodne, že půjde na druhou stranu. Aha, tam byl nepřítel. Já jsem měl radost, že jsem našel tajnou chodbu a... No tam na mě číhal, já nemůžu zpátky! Zpátky? Ono to neleze zpátky. To leze dál jenom. Jo, on tam takhle číhá, on je tam zamknutý. Aha, už to chápu. Já mu nesmím sežrat to vajíčko, aby tam zůstal zamknutý. Co mám sežral? Počkat, tu jsem. Aha, no, teď to bylo hezky taktický. Tyhle tady chodí dokola. Takže tady moc taktiky nevymyslím, no. Došly prachy, musím naházet nový. Já se žeru, dokud jsem neviditelný a je to. Zase zastavěný level docela. Ale zapomínám, že oni neumějí přes ty bonusy chodit. Je potřeba využívat. A ne všechny ty bonusy sežrát. Pak si stěžovat, že to... A protože se střílí druhým tlačítkem, proto jsem měl prst na druhým. Aha. Tady nestíhám ani zabíjet laserem. Když náhodou žiju, tak mě zabije čas. Asi už moc dlouho, že tam žiju 40 sekund. Ale zmrzlej level nějaký, no, kde jsem tady. Já jsem si pro helmu asi, no, oni otočej směr, to je podvod. Taky tady se jim věděli. Když chtějí podvádět, tak já taky. No, to byl asi poslední výstřel. A teď jsem skončil. Jsem vyhrál. Stage clear. 32, on tam opravdu bude 100. To jsem asi neměl žrát. Jsem měl vyžrat nejdřív všude nahoře a potom teprve je pustit. Já jsem to sežral, teď se to tady všechno objeví znova a je po mně. No, už je stalo. No, teď toto už nejde, tohle.
Gostou? Zvládnu, snad se už nikdo nestihne doběhnout. To jsou takový celkem pomalý. Tak, já jsem tady, no a tohle budu se přeskákat, ano, to se mi hezky povedlo. Teďka to tady oprásknu. Všechny pustím. A dožeru to. A tamhle byl život. Vypadá to jako život. Solární helma. A nechal tečku, za kterou se potom budu těžko dostávat. Mám ještě laser. Měl využít. Au, jsem chtěl použít laser, ale bohužel už jsem ho neměl. No nečekal jsem, že se teďka ještě budou měnit nějaký prostředí. Takže tady vzniklo ledový, takže to by ještě potom po dalších 50 levelech mohlo vzniknout další. Mohli může být klidně 500 levelů, jak na to koukám. No, tam jsem zrovna čekal, že on se otočí a půjde po mně. Tak tenhle zelený přede mnou se otočí a půjde po mně. Ne. Ten šel klidně pryč, jsem vůbec nezajímal ani. Ha! Vaše smrt. Tak. V kolikátým jsem? 36, šílenost. Čekaj, tamhle bomba, tu mám rád. Akorát jsem kvůli tomu chce hebnul. Se nevidím. Protože jsem mrtvej. Čekat, nebudu žrát bonusy, nebo je pustím. Nebudu žrát ty, který je zamykají. Ale sakra. Možná bych neměl žrát ani tyhle, protože ono je to pro ně zeď. Zatímco já v nouzi bych jí mohl prorazit. A to už je konec, aha, já myslel, že jsou ještě tam někde. A tak tohle je pěkný, jak jsou tam nadspaný. Brejle. Skákání. Žraní. Kdybych ji potřeboval dohnat, já asi nedoženu. A tady je vchod. Žereme, žereme. Už to dožralo a už je po mně. No, teď nevím, kudy se chodilo do prostředka. To je blbý. Musím ještě ven. Já nevím, kudy. No, to je dobrý teda. No, jsem tady uvězněný, nevím, kudy pryč. Nemůžu nic dělat. Už jsem to tady obešel třikrát dokola. To mi teda vysvětlete, kudy pryč. Já nemůžu pryč. Co to má znamenat? Nemusí se takhle třeba tady dovnitř. Už ani nevím, kudy dovnitř. Ne. Ne, tak jde zleva. Takhle. Počkat, kdybych... Takhle dolů ne. Taky ne? No já se nedostanu pryč. No konečně. Jak to, že to nešlo? Já jsem tam objížděl všechny zdi. A furt to nešlo. Fialovej level, něco si tady požeru. To jsem minul těsně. Tam jsou zase zavřený. Ježišmarja, já myslel, že ještě k nahryznutí. Jsou nějaký zlatý a teďka jsou jenom trošku načervenalý. To teda moc velký rozdíl není. A tady jich je malinko zrovna. Tady je pár nepřátel. Au. Ježíš, on zrovna půjde tamtudy, kam potřebuju já jít.
No, tady je víc, ale jsou uvězněni. Počkat, nedá se tady to vyžrát, nedá. No, teď bych je mohl všechny sežrat. Tak je trošku požeru. A teďka požerou oni mě, au. Se nedá vůbec předvídat, kam oni jdou. Si zahnou, kam se jim zachce, když se jim zachce. No a ještě chvíli mě to mohlo nechat žrát. Tohle hra pro šílence opravdu. Takových nepřátel. Takový malý místo vlastně. Když si vezmeme, že každý políčko je jedna kostička. Když jsem takhle rychlej, tak jsem nesmrtelný. To je sice fajn. Ale já bych se potřeboval nějak dostat tam těm milionům životů. To bych chtěl vyžrát. No, tady se nedá nic dělat. To jsou prostě levely, který se dají udělat asi jediným způsobem a pokud uhnu někde nějak špatně, tak už se to nedá. Ale konec, kolik to mělo levelů? Já jsem si nevšiml. To nemělo ani 50. A to je jako celý. Takovouhle šílenost, kdyby někdo dohrál a dostane jako jeden rychlej nápis a nazdar. No to teda nevím. Tak tohle je naprostá šílenost. 97 rok. Tak nečekal jsem, že to bude Pac-Man teda. Já jsem čekal letadlovku. A že to bude takhle šílený Pac-Man, to je nejšílenější Pac-Man, kam se na to hrabe ten nějaký Turbo Pac-Man, nebo co to je, ty hacky takový, toho originálu, strašně zrychlenýho. Tohle je šílenost. A ještě pro dva, no tak to si vůbec nedokážu představit, to už bych neviděl vůbec nic. Ale je to strašně krásně zpracovaný, ta grafika je perfektní, ty animace, všechno, ty power-upy. Krásný, nádherný. Takže jako vzhledově úplně perfektní, ale hratelně je to vlastně hrozně, za prvý strašně těžký, to je samozřejmě. Přijde mi, že se tam člověk snadno dostane a rychle do situace, kdy už to prostě nejde vyhrát a musí prohrát všechny životy. A nebo musí využít to, že když umře a objeví se taky chvíli nesmrtelný, aby to rychle dokončil. Protože to se prostě nedá jinak. A hlavně ty levely, oni vypadají jako, že jsou prostorný, ale opak je pravdou, protože je tady jenom pár těch kostiček. A když si vezmeme, že každá ta kostička je vlastně jedna pozice, tak je to hrozně malá aréna. A teď ještě, když jsou tam ty zdi, tak to je vlastně poloviční aréna, když to vyplnějí polovinu toho ty zdi. Takže tam je hrozně malinký místečko na to, aby jsem se tam něčemu vyhnul. A ještě ke všemu ty nepřátelé jsou tam v hrozným velkým počtu, často. Takže úplná šílená hra, kde nevím, jestli v tom může být nějaká strategie, ale dan zapamatovat si všechny levely, jak se v nich má postupovat, kam se přesně má jet a kdy kam zahnout. Jinak teda opravdu nevím, jak se tohle to má dohrát. Nebo vůbec nějak smysluplně zahrát. To je úplně škoda, že jsou tam všechny ty power-upy, že se to nedá pořádně využít. Jako v normální hře si vemu nějaký laser nebo něco a krásně ho využívám. A tady prostě jenom chvíli jako díky němu žiju, ještě možná. A jinak konečná. A co se týká toho ovládání, tam bych viděl dost teda problém. Protože za prvý, jo, ještě k té velikosti, v normálním Pac-Manovi to vypadá, že tam mám vlastně všechny políčka, co jsou, tak to je, kam můžu chodit. I když jsou tam zdi, ale ty zdi jsou jakoby mezi těma políčkama. Když to tady ty zdi jsou opravdu zaplněný políčko, takže o to je to menší. A k tomu ovládání. Tak v normálním Pac-Manovi dám, zatočím doprava, pak můžu pustit ovládání a on jede furt, dokud nenabourá. Což je dobrý, že se o to nemusím starat. A třeba vidím, že jedu třeba doprava, tamhle je odbočka, tak už držím nahoru a čekám, že tam odbočí. A můžu přemýšlet už zase ještě dopředu za další roh. Když to tady musím furt držet a to mě ruší o to, abych, když chci tohle samý udělat, jet doprava a zatočit nahoru, tak musím držet doprava,
a buď včas dát se přepnout nahoru, anebo držet doprava a nahoru, což ani nevím, jestli funguje, protože tady je to nějaký divný. A když zatočím do zdi, tak on do té zdi nezatočí, ale jede někam, některým směrem podle té zdi. Podle mě by bylo mnohem lepší, aby když zatočím do zdi, tak aby zatočil do zdi a stál a koukal do té zdi. A často jsem to chtěl použít, protože v té zdi bylo něco, co já jsem chtěl tím laserem rozstřelit, abych tam projel, ale to vůbec nejde. Pokud tam není cesta a prostě nejedu nějakou chodbou a nenabourám do té zdi, do kterých chci střelit. Ale je to jenom úzká chodba a tady bych se chtěl otočit a střelit tady do zdi, kde není ještě chodba, ale šlo by tam něco prostřelit. Tak to nejde. Já se tam můžu zastavit, že pustím ovládání, ale nemůžu se otočit do té zdi. A to mi dělalo hrozný problém. Takže pak musím najednou v tomhle chaosu, kde není žádný čas, jo, protože ten čas je druhá věc, když už náhodou chvíli žiju, tak mě zabije čas. V tom malém prostředí a v tom obrovském množství nepřátel, teďka tam najdu nějakou zeď, kterou chci rozstřelit, tak ještě nemůžu ji rozstřelit, když chci, ale ještě musím naplánovat cestu, kudy to musím obejít tak, abych se namířil do té zdi, kterou chci rozstřelit, pokud to vůbec jde. Takže šílenost. A ty nepřátelé často jdou proti vám z obou stran a nikde se nedá už uhnout. A už dopředu vím, že dávno mě zabijou, protože to prostě nejde. Už tam chodí v takové kulaté místnosti dva proti sobě a já tam jsem. Tak je po mně. A ještě ke všemu ty průchozí zdi jsou tam dost často. A nejsou vidět, když zrovna nemám ty brýle nebo co. A musím to zkoušet tam tudy procházet. A když to nevidím, tak... To je o náhodě. Tam byl jeden moment, kde jsem se potřeboval dostat z toho prostředku pryč. Já tam chodil furt sem tam, scházel jsem tam asi 5 životů a nemohl jsem se z toho dostat. Přitom tam musela být, já jsem tam někudy přišel, že jo? Tak jsem někudy musel odejít. A zkoušel jsem to normálně objíždět všechny ty zdi, ale právě kvůli tomu, jak to klouže po těch zdech, i když nechci, tak nějakým způsobem jsem to místo prostě vždycky přejel a nemohl jsem se o tam tady dostat. Takže to ovládání je takový divný, no. Ale jinak všechno, co se týká zpracování toho grafického, animačního, nebo vlastně všechno se tady hejbe, všechny ty kuličky skáčou a animujou se, tak je úplně perfektní. Ale bohužel ta hratelnost je úplně splašená, já nevím, to snad nemůže hrát ani Japonec tohleto. To je šílený. To si člověk ani nemůže uvědomit, co vlastně udělal špatně a co měl udělat, to, co vlastně chtěl. No. A už je po něm. A když už jsem náhodou chvíli byl naživu, tak mě zabil ten čas. No. Tady je úplně nesmyslně kratunkej. A je to celý splašený, i ten konec, že jo? Já bych čekal, jako úplně naházel si do toho 5000 korun, dostal ses na konec. Tak tady máš aspoň nějakou závěrečnou obrazovku a nevím, můžeš se zapsat třeba, nebo chvíli to počká, ale ne, ono zase, no, gratuluju, dohrál z toho, nazdar a konec. Ani nestínu si to všimnout. No takže, šílený, ale krásně nakreslený, animovaný. Na těch nepřátel, kolik tam nadspali, na to jedno malé místo. Nevím, jestli je to dělaný na hru pro dva hráče. Vypadá, že by mohlo být jednodušší, jestli tam nenarvou dvojnásobek těch nepřátel, což asi ne. Že ono už to stačí takhle, i pro ty dva. Takže pak by to mohlo být o to jednodušší, jo. Ale pochybuju. Takže krásná hra, ale strašně splašená. Škoda, že to není tak jako polovičně splašený. To by se krásně hrálo. A taky to, že ty zdi zabírají celý políčko, to... Jako ono to tu hru urychluje, jako že to rychle vyžeru. Když už náhodou žiju chvíli. Ale zase... Je to hrozně vlastně malinký, no. Malinký prostor. Takže já to vypínám. No vypadá to prostě pěkně. Můžu skákat, já jsem si myslel, že můžu přeskočit zdi, to by bylo zajímavý. Možná by to bylo lepší, než přeskakovat ty nepřátele. Jenom. Bych mohl skočit konečně do jiný chodby, jo, kde je bezpečno třeba. Ale to jenom na nepřátele teda. Korea. No zajímavá hra teda.
Já to teda vypínám. A budu vylosovat hru na příště, což máme tady. Já to tady odstraním. No, už ani nevím, čí jsem, už to ani neumím odstranit. Tak potom odečtu posílení platform. A nečekal jsem teda, že to bude nějakých 30 levelů nebo kolik. Čekal jsem minimálně 50 a když jsem to chvíli pozoroval, že jsou tak vlastně tak malí, tak jsem čekal, že jich bude i 100 i víc. No, doufám, že se to odečetlo, ať jsem nedával pozor. Tak vylosuju platformu, ze který budu něco hrát příště. Což bude? Bude NES. Už dlouho nebyl. No, dlouho. Chvíli na to, že je tak posílený. Takže už se vrací zase v plný palbě. A to bude... Co to bude? Tak, ukažte se. Total Recall. Mně přijde, že na tom NESu je skoro všechno podle filmů, seriálů nebo pohádek. Tohle je film se Schwarzeneggerem. Dobrou hru se Schwarzeneggerem snad neznám. Asi ne, no. Nebo aspoň si na žádnou nepamatuju teď. Takže nečekám, že to... A možná to bude úplně ani nepoznatelný tohleto. To je taky častá věc. Každopádně tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady ikonku pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. A vybrat si navíc ještě platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Případně hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na NESu Total Recall. Taky mi to nic neříká jako herně. Film jsem viděl, ten je dobrý, ten se mi líbil. Ale tohle to teda... Předpokládám, že to bude plošinovka. Asi teda na motivy toho filmu. A nebude to moc poznat. Je to většinou tak bývá. No. Až třeba na Robocopa ten poznat bývá. Dost často. Ten je podle filmu pěkně zpracovaný. No, někdy je to taky blbost. No. Ale jinak ty ostatní hry moc nevím. Teda. Třeba taková smrtonosná zbraň. Nebo, jo, zbraň, no. Na Amize. To taky vůbec to není podobný. Jako, já nevím, co oni s tím dělají, proč. Tomu dají, anebo vemou nějakou hru a protože chtějí na tom vydělat prachy, tak a najednou se objeví nějaký takovýhle film, tak to jenom přemenujou na tohle, než to vydají. Přitom původně to mělo být třeba něco úplně jiného. Jinak to nechápu. No, takže příště uvidíme, no, jak si to bude podobný.